Nepodaří se natočit stříkačku, praskne hadice, nepodaří se pospojovat hadice. Minutu a půl tak na to mají prej. Minutu a půl tak. Že si to měl na to Pravidla sjednocená, tak to má samozřejmě žádný stejný, ale teď vidíme, že tady jsou na lístku, možná na podpěnou, aby podle tohohle my se máme říct. Protože mají vozidlo, když se podíváte na to vozidlo, tak hlediska zásoby vody je menší než naše systémy. Ale samozřejmě ta nízká svá specifika a organizace má takže to takhle, tady se tady můžete rozdělovat. Žádný kodna často taková otázka, když samozřejmě pracovali rychleji. No, pokud se bude stříkat, aby tam jste na správném místě, protože posledné se 4 namočíte, aby tam bude úplně dobré. Ne, vyplníme, že čas tečete. A si dívat, máme trošičku, co se tady mě nevypět, tak já se pokusím vám to přiblížit, tak jak půjdu, abych vám to trošičku dokumentoval. Ano, tady ta šuma samozřejmě je podobná jako u našich hasičů. Jsou tady hadice, je připraven sací koš, kde se samozřejmě nasává voda. Speciální stíka, aby se nedostala nějaká nečistota dovnitř. Hrubá nečistota samozřejmě. Tady vidíte, že také němečtí kolegové samozřejmě budou nasávat vodu. To když u nás dělají ženy, tak se tomu říká soutěž vysoké tričko. Takže přátelé, samozřejmě díky nemají takto dokonalou asistskou historii, které to disciplíny soutěží. Většinou jsou trička. Takže na to máme lepšou všechno. Připravujeme teďka. Ano, ještě trošičku souknou. Tady jsou trošičku odlišnosti od toho požárního útoku, takže vy, když to sledujete, tak samozřejmě můžete porovnávat. Už se nám tady nasává voda z kádě. Máme tady další hasiči, teda hadici. Jak jsem říkal, mělo by se jet na 4 stavice, takže to bude trošičku rozdíl, měli by se tam podvazovat.
jaké by se tady mělo předávat rozkaz. Já samozřejmě ještě tak, aby tam ty vždycky nevyděsil, tak po té ukázce německých kolen zase můžeme zahrát ty 3 písničky a pak bude následovat ukázka těch starších žáků Oceánu národ. Takže vodu už se snažíme nastát tady. A vidíte, že kolegové z Německa mají na sobě také dýchací přístroje, mají také ochranné masky. Je to tedy trošičku úplně jiný požární dom, jak jste řekli, ale myslím si, že je to náramná podívaná. Ano, a už máme vodu, vidíte, že už tam někde říkáme. Skutečně jsem měl pravdu, když jsem říkal, že to bylo finidlo, které se přidává do vody, aby se zlepšily masivní účinky při tom masivním zásahu. Teď si nebudou dělat jenom mateřku. Dám se, že děti to také pozorně sledují, přeci jenom je to zajímá, jsou to také hasiči, když ještě zůstě malí, ale to, co předvedli, tak to už je hodně dobré. No a pak uvidíme ty starší žáky, to bude samozřejmě úplně zase o něčem jiném, budou samozřejmě zdatnější a šikovnější. Já jsem minulý týden byl v Kralovicích a tam mají hrozně šikovné malé hasiče a ti starší tam předváděli nejrůznější druhy zásahů, asi třeba hořící televizi, asi hořící hladnoukone, hořící benzinkáře a tak dále. To byla také velmi zajímavá ukázka, že to už jsou děti, které jsou v té hasičině možná už nějaký ten měsíc, ne rok, takže samozřejmě tam už ty děti ovládají ty asi pomocí přístrojů. Dokonce tam je různý pohled, co byste nevěřili, že takový požár oleje v kuchyni, když se hořící olej zaleje vodou, tak to je taková malá atomovka, malý atomový počty, takže to vůbec nedělejte, ale pojďme se dívat, ano, tak vidíte, že jsem říkal správně, že by tam nemělo nikdo být, protože pokud neprší, tak tam by určitě motor. No, já si myslím, že musíme zatleskat kolegu z Německa, protože se jim podařilo natáhnout dva útočné kroky. A skutečně tam udělají se takovou firmu. To je konec zásahu. Další vodu. A vidíte, že dobrovolní hasiči z Německa jsou velmi zdatní a samozřejmě to hasičů ovládají, ale je to proto, že tam, jak jsem už dnes několikrát zdůraznil, ta hasičina převážně na těch dobrovolných hasičích a těch profesionálů je tam podstatně méně. Tak děvčata, jak se vám líbí dnešní odpoledne? Se vám líbilo taky nejvíce? Tak, je to krásná, říkáš to taky ve škole?